Já bych vám rád představil náš vápený program, zkratka NHL. Jsme jedni z mála výrobců na trhu, který má ucelený, čistě vápený program. Body dnešní prezentace, zmíním výhody hydraulického vápna. Seznámím vás výrobky z hydraulického vápna. Vhodné nátěry na vápené malty zmíním. Máme i pojiva pro památkovou péči, z kterých se dají pak míchat staveniční malty. Zmíním i doplňkové štukaterské práce, materiály pro štukaterské práce, které nemáme v běžném ceníku, ale v případě zájmu, kdy budete potřebovat dělat nějaké dekorační prvky na fasádách, určitě poptejte naše obchodní zástupce, budou vám nápomocni. A zmíním samozřejmě nějaké reference, protože si myslím, že to je vždycky to nejlepší pro vás, abyste viděli, že to funguje. Takže pro jaký typ staveb používáme hydraulický vápno? Ta zkratka NHL je z angličtiny Nature Hydraulic Lime. Používá se to ta zkratka hodně NHL v tom stavebním žargonu, takže budete vědět pak, o co v zásadě jde. Je to především obnova památek z 19. začátku 20. století, kdy došlo k nejvíce k rozšíření tohoto typu materiálu, kdy ještě vlastně nebyl cement a jako pojivo hodně sloužilo právě to NHL vápno. Tady vidíte stavbu tak, jak vypadala, čili tento typ staveb, to je úplně ten klasický příklad, různé dekory na fasádě a podobně. Takže pro renovaci tohoto typu staveb. Tady pak vidíte, že nastoupil Baumit, respektive realizační firma z výrobky Baumit, a pak se z toho vyloupil takovýhle hezký objekt. Takže vlastnosti hydraulického vápna. Kombinuje výhody vzdušného vápna a cementu. To znamená, že vlastně vzduch zachovává, je plastičtější než cement a je i porovitější. Víte, že cement je hodně pevný, ale na druhou stranu neprodyšný, takže výhoda toho hydraulického vápna je právě v té plasticitě i pružnosti a porovitosti. Oproti vzdušnému vápnu běžnému má delší životnost a je odolnější tím pádem vůči povětrnostním vlivům a je mechanicky odolnější než obyčejné vápené ohnítky ze vzdušného vápna. Tím, že je to hydraulické, tak má tu schopnost vlastně tuhnout i pod vodou, takže k tomu tvrdnutí a tuhnutí dochází hydratací. Díky té hydrataci klasické má plynulý nárůst pevnosti, včetně té výsledné vyšší pevnosti, než má obyčejné vápno. Tím, že má větší modul pružnosti lepší, tak je tam omezená možnost vzniku trhlin. Tím, že je porovitější, tak umožňuje těm stavbám dýchat, nezadržuje v sobě tu vodu, vlastně je tam taky jakýsi ten klima efekt, je schopný tu vodu pojmout, ale na druhou stranu vlastně i vydýchat tím, že je to porovitější. A samozřejmě to téma uhlíkové stopy, tím, že se pálí při nižší teplotě než cement, tak je tam určitě menší množství vyprodukovaných emisí na výrobu tohoto hydraulického vápna. Přejdeme teda k památkové péči. Je tady program vlastně čistě vápených omítkových systémů. To, co jsem zmiňoval, čistě vápený, nenajdete tam žádný cement. Mnoho výrobců deklaruje vápené produkty, pak když se pak podíváte na bezpečnostní list, tak zjistíte, že je tam třeba podíl 10 i 15% cementu. Takže to u nás nenajdete, jsou to opravdu čistě vápené produkty. O jednotlivých výrobcích toho systému se zmíním později. Zmiňoval jsem i to pojivo, je tady čistě vápené pojivo, NHL 3,5, je to pro tu výrobu staveničních malt. Hodně ty památkáři dneska mají rádi ty staveniční malty, oni se snaží dodržovat ty postupy a vlastně i zdroje těch materiálů lokální z té doby, kdy se ta stavba dělala, takže pokud ta pískovna ještě někde funguje, tak mají tendenci využívat toho plniva pro tu nově vytvořenou omítku z těch zdrojů, tak jak to bylo na té původní stavbě. Máme systém včetně vápeného nátěru, to je ten biokalk color, zmíním se zase později. Ty vápené produkty, není to řešení jenom pro historické stavby, setkáváme se s tím, že i mnoho klientů má zájem o čistě vápené produkty, nemají rádi cement,
sádru a podobná pojiva, takže chtějí vápené produkty, takže jsme schopni i na novostavby se vlastně tady tyto materiály používat. Památkáři hodně lpí na těch bezcementových materiálech, někteří říkám, takže to je zase to, pokud se setkáte při nějaké renovaci fasády i vnitřku s požadavkem, aby malty neobsahovaly cement, tak tady vlastně naše výrobky toto splňují. Co je výhodou, dají se zpracovávat ručně i strojně některé ty malty. Ty zkušenosti, jelikož jsme členem nadnárodní skupiny Schmidt, tak vlastně ta historie vývoje těch malt je poměrně dlouhá a ty objekty fungují dlouhá léta, je to ověřeno jak v Německu, tak v Rakousku. A samozřejmě, co je asi důležité, je vždycky zachovávat nějakou tu historii i pro ty budoucí generace. Vždycky říkám, že to období, ta doba by měla nechat nějakou stopu po sobě, takže je potřeba udržovat i ty památky. Tady dojdeme k jednotlivým těm výrobkům z toho systému omítkového, takže mluvil jsem i v předešlé přednášce o nějaké přípravě podkladu, takže vlastně pokud oklepete fasádu, ať už lokálně nebo celoplošně, tak je potřeba připravit ten podklad před aplikací dalších vrstev a k tomu nám slouží NHL pre přednástřik. Lze ho zpracovat jak strojně přes omítačku, tak i ručně. Pak je tady proto strojní zpracování NHL MP, jádrová omítka strojní, čili ideální zpracovávat přes omítačku. Pokud děláte třeba nějaké lokální vysprávky menšího rozsahu, pak je tady NHL MANU jádrová omítka ruční. A samozřejmě potřeba udělat i nějakou povrchovou úpravu, tak aby to nebylo hrubý. Takže tady máme NHL Fine, což je štuková omítka z vápeného programu. A pokud potřebuje na některých místech z dekorativních důvodů dělat nějaké hladké povrchy, tak je tady stěrka, hladká, NHL Superfino, která vlastně působí jako gletovaný povrch hladký, čili speciálně na nějakých těch dekoračních prvcích občas je požadavek, aby to bylo hodně hladké. Uvidíte to pak i v těch referencích. Takže to je vlastně ucelený vápený program omítkový a můžeme přejít k tomu pojivu, které jsem již zmiňoval, tady vidíte klasickou bubnovou míchačku, čili je to k výrobě těch staveništních malt. Je to pro historické objekty a budovy památkové péče. Má to samozřejmě to, co jsem zmiňoval, vysokou paropropustnost. Je potřeba dodržovat doporučené poměry míchání. Na dalším slajdu to uvidíte. Zase v technickém listu máme uvedeno ty poměry toho plniva a pojiva, tak, abyste namíchali tu maltu, aby odpovídala tomu, co je potřeba. Zmiňuji tady opět to využívání těch lokálních surovin, na což ty památkáři poslední dobou hodně lpějí. Co se týče toho hydraulického vápna, tak vlastně v České republice není výrobna, takže je to vlastně materiál, který dovážíme v rámci skupiny, čili to lokálně nikde neseženete, už se to nepálí. Dneska je opravdu cement a vzdušné vápno se většina těch omítek vyrábí. Tady zmiňuji, jak jsem zmiňoval, ty poměry, takže tady vidíte pro ten přednástřik poměr toho pojiva vůči plnivu toho písku, takže vidíte vlastně, potřebujeme, aby to bylo pevnější, ten špric takzvaně, tak tady je největší podíl toho pojiva a tady pak vidíte i vlastně poměry u jádrové omítky a u štukové omítky. V případě potřeby je to možný kombinovat i se vzdušným vápnem a cementem, ale pokud tam dáte ten cement, už to ztrácí to kouzlo toho čistě vápeného produktu. A samozřejmě písek při míchání těch staveništních malt, to plnivo, je potřeba volit tu zrnitost podle toho, co chcete dělat. Čili pro tu jádrovou omítku, tam bych se pohyboval písek frakce do 2-4 mm max. Samozřejmě na štukovou omítku budu hledat nějaký jemnější písek, čistý, ze zrnitostí třeba 0,6 mm, možná až 1 mm, pokud budu chtít hrubší štukovou strukturu. Máme v sortimentu i vápenou kaši Sumfal, to je zase ze vzdušného vápna, je to smícháno s vodou, nechává se to odležet, získává to vlastně tím odležením, to získává lepší parametry, je to plastičtější, a je to vlastně výroba zase nějakých staveništních malt. Dá se z toho vyrobit vlastně i po domácku v uvozovkách vápený nátěr. Takže i
toto máme v sortimentu, je to nerozpínavé pojivo, je to takový tom vlátíčko mazlavý, zase doplňuje se tím plnivem a podle potřeby v technickém listu je tam poměrně velká tabulka, protože se z tohoto materiálu dá opravdu namíchat od nátěru čistěvá peného až po zdící maltu, takže nebudu vás tím zdržovat, najdete to opravdu v tom technickém listu. Pokud potřebujete zvýšit nějakou pevnost, což může být u té zdící malty, tak tam hold budete muset přidat i trošku cementu, protože to vápno nemá zdaleka takové pevnosti, jako má cement. To, co jsem zmiňoval, ty návody jsou uvedeny v technickém listu. Zmíním tady, není to čistě vápený produkt, ale občas je potřeba opravdu mít pevnější malty, čili my máme Baumit Tracit Plus, není to vápený produkt, je to cementový produkt, ale zase některý památkáři zkousnou i cement, takže tady se zase z tohoto pojiva dají připravovat staveniční malty. V dalším slajdu vidíte zase ten návod. Tady tou výhodou, tím, že to je s cementem, tak tady už jsme schopni namíchat i zdící maltu pevnosti až 5 megapaskalů. Zase lze to plastifikovat více, třeba i tím vápnem. Tras je vlastně sopečné plnivo, je to vlastně z vulkanického původu plnivo, který na sebe je schopný vázat volný vápno, takže pokud něco děláte a vidíte tam slovo trasit, tras, tak je ten tras je na sebe schopen vázat volné vápno, čili je tam menší riziko těch vápených výkvětů, které se občas pak objevují třeba u nějakých zdiva režného, kde vlastně není omítnuto, takže ten tras je schopno eliminovat ty vápené výkvěty. Zase ten návod je to tady jednoduchý, akorát je to rozšířený o té zdící malty, jak vidíte, takže jsou tady zase ty poměry míchání a zase platí pro výběr toho, té zrnitosti, toho plniva, to, co platilo i u toho NHA 3,5 pojiva. Podle druhu malty vybírám zrnitost písku. Vápená barva, zmiňuji, velmi důležitá věc, na to ty památkáři hodně lpějí, takže jsme jedni z mála, kteří mají opravdu úplně čistě vápenou barvu. Zase je to ekologický přírodní produkt na bázi vápna. My to deklarujeme hodně na interiéry, ale v oblasti památkové péče to je možno použít na exteriér. V zásadě ty památkáři, oni mají názor, chci tam prostě tuto barvu. Nečekejte od ty barvy nějakou extrémní odolnost vůči povětrnostním vlivům. Je to opravdu vápený produkt, který do sebe, když zaprší, tak do sebe pojme tu vodu. Pak to zase dobře samozřejmě vydýchává, ty nátěry tmavnou. Je to prostě opravdu přírodní produkt. A máme i vzorník a dovedeme napigmentovat, tuším je tam 30 bílá plus 32 odstínů, vidíte na dalším slajdu. Je potřeba pigmentovat anorganickými pojivy, protože je to zásaditý produkt, takže jako červenou z toho nenamícháte, protože tím, jak je to zásaditý, tak by to ten organický pigment sežralo, jak já říkám. 62 odstínů jsou to takové hodně ty běžné, které se na těch památkách vyskytují. Tady jsou vyjmenovány, v našich prospektech je pak najdete. Samozřejmě má to vynikající paropropustnost tím, že to je čistě vápený. Tady vidíte, já tady uvádím nějaké číslo, ekvivalentní difuzní tloušťka menší než 0,05 metru. Jenom kdo se zabýváte sanacemi, víte, že předpis pro nátěry na sanační omítky, které mají být prodyšné a vůbec na prodyšnost sanačních omítek je požadavek 0,2 metru, takže vidíte, že ta vápená barva je čtyřikrát lepší, než požadují ty památkáři na ty sanace. Tím, že je to zásaditý, tak to brání rozvoji plísní. Sami víte, dřív v té historii, tak se ty chlívy, ty obydlí, prostě všechno se to bílilo těmito vápenými barvami, protože tím, jak je to zásaditý, tak se vlastně na tom není možné, aby se na tom uchytili plísně. Prostě je to v podstatě zabít. To, co zase tady zdůrazňuju, reguluje toto klima, je to schopný pojímat tu přebytečnou vlhkost v tom interiéru případně a pak zase, když je tam víc sucho, tak to zase vydýchává. Tradiční vzhled, tady bych se u toho zmínil, už jsem to trošku narazil. Nečekejte o to, že to bude vypadat jak nějaká supermoderní high technologie fasádní barvy. Je to prostě vápený produkt. Ty památkáři tohle mají rádi, vidíte tam ty tahy štětkou, je to prostě taková ta hustší barva,
Jo? Takže neočekávejme o to, že to bude vypadat jak natřený čerstvě panelák na nějaké hladké ploše. Je to prostě přírodní produkt a bude to odpovídat ten vzhled tomu, jak ty památky dřív vypadaly, kdy ty moderní technologie nebyly. Máme ještě jednu barvu, je to barva na bázi silikátu, je to barva se sol technologií, je to Baumit Sanova Color. Sanova je vlastně řada našich výrobků pro sanace, takže tato barva je součástí sanačních výrobků, sanačního systému, ale je vhodná i na ty vápené produkty. Tím, že je to na bázi silikátu, tak je velmi prodyšná, takže nedegradují ty vrstvy pod tím, nesnižuje to tu hodnotu těch prodyšných vrstev pod tím. Vidíte, že to má o něco trošku horší, tu paropropustnost, to SDčko je tam 0,1, nicméně to, co zmiňuji, ten požadavek je většinou 0,2, takže furt je tam velká rezerva. Má to zvýšenou krivost oproti té biokoloru a co je výhodou, ta sol technologie, je tam vlastně přídavek kyseliny křemičité. Nejsem úplně chemik, ale v zásadě, co to pro nás znamená, můžete tu barvu aplikovat i na organické podklady. To znamená, pokud máte nějakou fasádu, kde je silikonový nátěr, akrylátový, na to nemůžete dát silikát, protože tam by došlo k destrukci, ale tato barva díky této technologii lze tuto barvu použít i na ty organické podklady. Se Sanova Colorem souvisí i Baumit Sanova Primer, což je vlastně penetrační nátěr, ale slouží i k ředění toho Sanova Coloru. Takže pokud budete pracovat se Sanova Colorem, tak se to neředí vodou, ale ředí se to touto penetrací. A to, co jsem zmiňoval, k ředění barvy, je to zase na silikátové bázi. A pokud se setkáte s omítkami, které mají tendenci sprašovat, jsou takové, když o tom přejedete rukou, zůstane a míla, tak ten Sanova Primer má i tu vlastnost, že je schopný proniknout do toho podkladu a částečně ho zpevnit a tak, abyste mohli nanášet další vrstvy. Sjednocení vlastnostní podkladu, vysoká paropropustnost, čili vám to sjednotí tu nasákavost a pak můžete komfortněji natírat. Přejdu ke štukaterským výrobkům, zmiňoval jsem to, je to k vytváření nějakých dekoračních prvků, ať už na starých stavbách, nebo i na nových, na historických i nových, které jsou poškozené. Obnovení takových věcí je opravdu velmi zajímavá práce, je to výzva pro ty štukatéry a ty výrobky jsou většinou vylehčené a některé jsou i rychle tuhnoucí. Já tady zmíním ten základní výřez těch výrobků. Takže štuko komoro SM86, je to malta vhodná na opravy tažených římz. Tady vlastně vidíte tu opravu, jak to probíhá. Musíte si z nějaké části té fasády, kde ta římsa je zachovala, udělat šablonu, vytvořit takovýto nástroj, kterým pak vlastně postupně dohazujete a tvarujete římsu podle té úvodní předlohy. Pak je tady vlastně i štuk kodlévání, je to vlastně pro přípravu, pokud si někde najdete na té fasádě nějaký zachovaný prvek a on se tam opakuje a ty ostatní prvky jsou poškozené, tak si z toho nepoškozeného uděláte vlastně formu a můžete si v klidu v dílně připravit nebo někde v zázemí, nemusíte lézt na lešení, připravíte si ty prvky, které tam pak následně ukotvíte. Je tam jisté omezení, ten prvek by neměl mít větší objem než 13 litrů. Pak je tady hrubší štuk, štukoko FG88, to je pro opravdu větší vrstvy, tloušťky. Nedělá se to v jednom kroku, průběžně se to dohazuje a pak ta finální vrstva zase tou šablonou, tak jak vidíte na tom obrázku, tak je to pro opravdu hlubší rustikování a doplňování zdiva poškozeného na těch fasádách. Přejdeme k referencím, tady je vlastně renovace fasády základní školy Drtinova, kdo je z Prahy, je to na Praze 5, tam u Kinského sady. Takže tady bylo použito ta řada výrobků NHL, takže ten přednástřik, klasicky příprava podkladu, nebylo to renovace celé fasády, byly tam určité části, takže tam používali manu, ručně to dohazovali. Pak ten povrch celý sjednotili NHL finem, čili tou štukovou omítkou vápenou
a byl tady použit fasádní nátěr Sanova Color, o kterém jsme hovořili. Tady vidíte obytný dům v Táboře, tak tady je to vlastně, uvedl jsem z toho důvodu, že byla použitá barva Biocal Color. Předtím, než se ta fasáda opravovala, bylo potřeba odstranit řasy a plísně z té fasády. K tomu nám slouží z naší řady Baumit výrobek Fungofluj, který odstraní tyto věci. Následně to bylo penetrováno tou penetrací Sanova Primer, kterou jsem zmiňoval, a celá ta fasáda byla přetažená štukem NHL Fine, takže tady nějaké velké opravy nebyly, šlo o to odstranit ty řasy, plísně, sjednotit povrch tím NHL Finem, a byla tady použita barva Biocal Color. Tady vidíte, že se vzorkovalo. No. Jsou tady různé odstíny, nakonec se vybrali tady ten finální. Pokud si nevyberete z těch našich, z toho našeho vzorníku, jsme schopni po dohodě, pokud bude o nějaký objekt většího rozsahu, tak jsme schopni recepturovat i pak podle požadavku a památkářů. Tím, že je to vápená barva, není to hned na první dobrou, většinou uspěje až několikátý vzorek, takže umíme i toto pak podle požadavku vašeho dospět k nějakému kompromisu, kdy se shodneme na nějaké barvě, která třeba není z toho našeho vzorníku pro ten Biocalc Color. Tady kolega ze severních Čech, okresní jsou v Litoměřicích, takže doufám, že tam neskončí po této akci, jako, že by ho soudili, věřím, že ne, protože ta fasáda je velmi pěkná a zase je tady NHL Pre, NHL Manu. A tady vidíte, že pro tu finalizaci byl použit jak štuk, tak to NHL Superfino, kde byla potřeba, to je ta hladká stěrka, takže tady na ty vlastně plastické prvky, třeba tady na tu elipsu, tak tam to bylo vlastně použito hladká úprava tím tou stěrkou hladkou NHL Superfino a celá fasáda byla natřena Sanova kolorem. Tady pak vidíte mlýn Chabařovice, ten stav, jak vypadal tristně předtím. A tady vlastně vidíte tu finalizaci té fasády, vlastně i nějakého interiéru. Takže tady zase NHL Pre, NHL Manu, NHL Fine. A bylo to teda Biocalc kolorem natřeno. Zase je to nějaký světlý odstín, takže s tím tady bylo vybráno z našeho klasického vzorníku. Takže to je za mě všechno. Přeji vám úspěšné projekty a použití výrobku Baumit a děkuju za pozornost.